Servus a vítejte. Ono občas debilní nápad vyjde. Například, když si režisér řekl, jo, natočím nekonečný seriál Ulice nebo Ordinace. Ono to vyšlo. Nebo když si dva řeknou, jo, proč ne, vezmeme se, budeme mít svatbu. Jak říkám, debilní nápad občas vyjde. A vzhledem k tomu, že to může občas vyjít, a já sám jsem se o tom přesvědčil, když jsem měl nápad zkusit v jedné epizodě jenom porazit bose. Jenom prostě zkoušet porazit toho bose. Tak si ten nápad zopakujeme. Vím, jak k tomu bosovi, sice teda nemám úplně čistou cestu, no tak ta cesta je cokoliv, jenom nečistá, ale i tak to zkusíme. V této epizodě teda zkusím dojít k tomu bosovi a dáme ho znova. Ale já jsem tady... Moment, tady musíme... Tady musíme... To prdele! Ty kreténe vyjeba... Co si dáš prdele, ty čuráčku? No ty si kokot. Ale víš co? A víš co, ale tebe seru, kokote, vypadni. Vypadni, díky! Do prdele. Jasný, jdeme, makáme. Počkat. Dobrý. Tak, tady jsem už tady. Dobrý, chápu, paráda. Tady na to seru. Tyhle ty kreténi se mě nedotknou, doufám. Hej, ťuk. No tam. Neumíte mi odpovědět? A kurva, oni už odpovídají, do prdele. No. Tak, já to udělám jinak. Já si s nima totiž takzvaně vytřu prdel. Tak. Tak pojďte vy sráči. Hele, já se ještě nabumbám. To je dobrý džusíček. A pojďte vy kreténi. A děláte si prdel. Víš co, seru na tebe, píču si. Na tebe taky. Kreténi. Dobrý, jdeme dolů. Tak, a teď kde to bylo? Jo, to je ono. Tak, Docela rychlý. Tak, pojďme. Držte mi, kurva, palce. Jsem nervózní. Chce se mi srát. No, tak to se poseru. Jaký čurák po mně zase střílí? Jděte do prdele, debile vypadni. Ty seš píčus, jak to, že to předtím vyšlo? Mrdám na tebe, debil. Ty seš vole idiot. Dělej, vkroč tam ty kreténe, vkroč tam. Dobrý. Tak, vypadnem od něj. Haha, kretén. Do prčic, proč jsem si ho neoznačil? To nebylo chytrý. Ty sráči! Dobře! Dušičky! Uiii! Tak pojď! Ty debile, vole! Naser si, kreténe! Moment, vydrž, kámo! OK, v klidu, jo? Hlavně v klidu. Ne, to nesmím! Ty seš debil, vole! Strč si tu palici do prdele, kreténe! Tyve, tohle bude na hovno. Tohle prostě nejde. On má hlavně, ty vole, strašně dlouhý dosah, vole. Tyva, nestihnu ani hovno, ty vole, on je rychle jak píča, vole. A hlavně je to velká kunda, vole. Píčo, vole. Ty vole. Hlavně se to posralo, ty vole, už u vchodu. Když jsem, ty vole... Hele, jako já jsem vyplácal ty vole čtyři pitíčka, ty vole, ještě jsem se tam ani nedostal, ty vole. Úplně ohovně, vole, tohleto. Tak. Takže, hele, já nevím, jak to půjde nebo nepůjde. Ale myslím si, že... Dobrý. Myslím si, že se na to může vysrat. Čus, kreténe.
blbeč. Hej, co se skur... Jak to, že... No, to je jedno, mrdám na to. Počkat, tady zkusíme teda tohle si vzít, kdyby náhodou. Jdi do prdele. Tak, jdi do prdele. Otevři! Otevři! Kreténe! Nesr mě! Tak teď už se nasral. Dobrý. Tak pojď, vole blbečku. Tak pojď, ty sráči. No, uhni, píču si. Debile, vole, debilní kreténe! Sedu na tebe, píču si. Tak, dobrý, kde pak máme? Dobrý. Ne, to není ono! Prdele, kurva, kam jsem to vlezl zas? Do psí díry. Tamhle se měl jít. Přesně tam se měl jít, jo. Tak, zkusíme to. Jděte do prdele, vole, s nějakým... Počkej, co pak? Dobrý. Magický kámen a půlnoční. No, to jsou nějaký srágory, vole. Tady na to seru. OK. Tak, co zkusit tyhle ty? Ale dáme si, i když já se si mohu dát tu jenom. Kurva. No, nevadí. Nevadí, ale na tohle se... Si, co když tady je nějaký ohýnek třeba? To by bylo skvělý, kdyby tady byl ohýnek. Nějaký čurák, ty vole. Jdi do prdele, kreténe. Dobrý plán, dobrý plán. Nemáš nárok, blbečku. Kreténe. Nasrat. Tak, pojď, blbečku. Ale, pojď. Ha, debile. Tyve, ten než to spustí, ty pičo, vole. Tak já bych, ty vole, třikrát byl, ty vole... Jdi do prdele, debile, vole. Ty vole, jsem nestihl ani píču, vole. Já fakt nestihnu ani hovno, ty vole. Ha, ty vole, jak na tady toho mám mrdo, vole. Píči, vole. Ty vach na něj, ty vole. Já fakt nestihnu ani hovno, vole. Kurva, uhni. Počkej, ne, tady ne. Jdeme takhle, jasný. Ty vole. Já zase nějakej vym... V pohodě. No, tady do toho... Hovno! Hovno, počkej. Jděte do prdele, kreteň! No, jasný, tak, no ser si, debile, vole, díky. Tak, tady to bych mohl zvládnout, hele. Dušičky jsem nevzal, takže je to úplně jedno. Dobrý, tak. Hele, ze třech pokusů, ty vole, já ho prostě nedám, vole. Nebo takhle, já vůbec nevím, jak bych na něj měl jít, ty vole. Uhni, debile, otevři, kreténe, sr mě. A jdi do prdele, mrdé, vole. Už jdou, jasný. Tak pojďte, kreténi. Víte co, já se s váma srát nebudu vůbec, vole. Tady si to pěkně obejdem. Jasný. Tak pojď, blbečku. Ty jsi idiot. Já hlavně vůbec nevím, jak ho mít, ty vole, na něj. To je prostě, ty vole, úplně na hovno. Tak, teď v klídku. Jo, tady, aha. Srat, vole. Tak. Já bych možná... Hele, zkusíme to. Co tady, ty vole? Tady mám nějakou páku! Zatáhnout! To si píš, že zatáhnout? Jupí! A co teď? A co je tohleto? To je to... To je zkratka. Počkat! Moment. Není tady ten...
To není ono, že ne? Human do not produce light. Kurva, jdi do prdele. Bla bla bla. Kut, píču! OK, máme teda dva pokusy. Oba dva skončili naprostou tragédií. Takže... jo. Jeden debilní nápad... nebo takhle. Debilní nápad v jedné situaci nemusí skončit úspěchem, i přesto, že se jedná o stejný nebo podobný debilní nápad v podobné situaci. Počkat, zkusíme to takhle. Jdi do prdele, kreténe, co jsem udělal? Čuráku. Tak jo, vole. OK. Uj, do prdele, to jsou kreténi, vyjebaný, debilové. Tak jo, vole, blbečku. Jdeme dovnitř, jdeme dovnitř. Seru na tebe. Tak, pojď. Ty vole, to nejde! To si děláš, prd... Hej, nejseš ty čurák! Ale do prdele, já už nemám. Ty vole, on tam začne... Ty si... Děláš si ze mě prdel, čuráku. Hej, to prostě nejde, vole! Ty vole! Ty vole! Tak to budu se asi se kouknout do návodu, protože ty vole, tohleto... No ty pičo! Já si myslím, že tahle epizoda skončí mnohem... Hele, zkusíme tomu dát ještě dva pokusy. Aby jsme byli na pěti pokusech. Ať jsme na pěti pokusech. Hele, na nějaký dušičky teďko seru, ale tady si můžu nafarmit jako dost, to jako není problém. Ale... to není problém, tady vlastně můžu zabíjet všechno možný, jdi do prdele. Oni, kreténe! Tak, dobrý. Ale dáme tomu, jak říkám, ještě dva pokusy. A uvidíme, co se stane, ale já si myslím, že... Jdi do prdele, ty skundy ksichte zasu... Ty seš čurák, vole! Ty vole, já jsem mu dal ten největší maximální, vole, co mám. A on má jako... Ty zmrde, skurvenej, spíčenej, debilní, idiote, zasranej, vypadni ty mamrde, spíčená, vole, děvko, jdi do prdele, čuráku, já tě zabiju. Vždyť jsem ho... A, dobrý, zkusíme aspoň. Na sersi, píčo. Cože? On jde na mě ještě někdo další? To snad ne. Ty kreténe! Jdi do prd... Ty čuráku zasranej! Ach, do prdele. Ne. To je... Ale já jsem chtěl druhou! Prdele, srně ty sráči! Už teď seš mrtvej, ty píčo. Už teď seš mrtvej, ty píčo vyjebaná. Chcípni, sráči. Prostě chcípni, ty mamrde. Ty vedi do prdele, tady máš kamarádička, vezdi ty zmrde. Ty ve každej. Chcípni, ty skurvená píčo, vole. Ale ty střílej, ty debil... Ty... Píčená kunda, vole. Je dole. No, to je super, ty vole, když já nemám ani hovno, vole, teďko v tuhle chvíli do prdele. Potřeboval k tomu, vole. Jak se tam dostanu? No, ty vole, těžko se tam dostanu, do píči. Prdele. No nic, jdeme. Do prdele, to není ono! Kurva, já musím tam tudy. To snad ne. No, do prdele. Tak, nic, no. OK, nevadí, mrdám na to. Hej, kreténi, uhněte, vole! Uhni, vole, blbečku! Uhni! Ty taky! Hele,
Ne, neprojdu mezi nima. Škoda. A kde pilové? To jsou idioti. Tak, tamhle by to mělo být jasný. Tak, jako tady to nemá smysl. Tady to nemá smysl, takže asi jdeme zpátky. Zkusíme teda k ohýnku. Kobře, tohle nemá smysl, jako 6000, ty vole, 6000 jako dobrý, ale k čemu mi jsou ty, když jako na další level potřebuju 30, ty vole. Držubu. Vypadni. Kreténe! Vypadni! Debile! Zasranej! Idiote! Píču! Tyve, ty seš idiot. Můžeš vypadnout, ty kreténe. Děkuju. To nebyl chytrý nápad. Uhni! Ty seš debil! Vypadněte, kreténi! Vy jste debilové, vole, zasraný. Ještě k tomu, ty vole. Ty pičo, vole, mrdám na to, vole. No nic, tak tady to úplně vyšlo, vole. Tak čemu je mi ta zkratka vypíčená, vole? To by mě teda jako úplně zajímalo. Ale tak jako, jebat, vole, seru na to. Takže. Já něco zkusím. Jo, hele, máme ty vole 300 milionů, vole, tady těch, vole, kurva mu, jo, aha. Tak, použít. Tak, odpočinout si, díky. Tak. A jedem. Teď to bude, ty vole, zářit. Uhni. Tak, dobrý. Uhni. Tak, dobrý. OK. Vylez nahoru, šup. Tak. Hele, no to se vyser. Ty krete nevěbanej. Tak. Tak, pojďte kreteň. Jdu do prdele. Hej, kreténi, uhněte, debilové, uhni, pičo, kurva, uhni, neser mě, díky, ha, idioti, tak, super, to není ono, jdi do prdele, debile, tohle je ono, jasný, ne, to taky není ono, do píči, tak kde jsem měl, kurva, tak teď jsem se zabloudil, OK, tak to není úplně ono, do prdele, to píči, uhni, debile! Kurva. Ne, to není ono. Tohle taky není. Tyve, tak kde to, kurva? Jo, tady, aha. To, co to bylo, vole? Vůbec nevím. Nevadí. Tak. OK, tady. Co to tamhle? Ahoj. Nevadí. No, to by šlo. Nasrat, vole, blbečku. To prčic. Ale já už jsem tam, vole, blbečku. To je čurák, vole! Ty vole, to není možný, do píči! Ty seš vymrdanec, ty vole, zasranej, vole. A teď jsem to nestih, vole. Hej, co mám dělat, ty píčo, vole? Hej, já fakt nevím, vole. Já fakt nevím, ty vole, do píče, jak to mám dělat, vole. OK, dejme tomu poslední pokus. A... Mrdat, vole. Příští epizoda nebude Dark Souls, to je jednoduchý. Uvněte, vole, tady hlavně nebouchni do toho, vole, posranýho. Zvonečku, vole, protože se takhle zavolají, vole, píčusové, vole. Nemyslí, vole, čuráci, vole. Jo, honí kreté, ne. A díky.
Tak, tyhle tady, já nevím, jestli to je po každý tyhle jinak, anebo jsem tak jako po každý úplný idiot. Ale nějak mi to tyhle... Uhněte, kreténi! Uhni, píčo! Evani! Debile! Smys! Díky. O, do prčic. Dobrý, tak. Teď... Ne... Tamhle to je. Jo, dobrý. Musím dozadu. Chápu. No, možná ne. A jedno, vole. A jedno. Prostě jednoduše, vole. Poslední pokus, OK? Ale říkám, jako já jsem fakt úplně ztracenej. Prostě nevím, já jsem se nevyhnul snad jediný jeho ráně, ty vole. Jediný jeho ráně jsem se nevyhnul. Jako to, ty já fakt nevím, vole. A ser si, píču si, ty vole, teď ale oni nesekli. Vlítni tam, ty kreténe, děkuju. Ale jedna. Tak, a teď schválně. Ty vole, ty seš čurák vyjebanej. Jediný jeho ráně se nevyhnu. Ty seš kukot, vole. OK. Tak, jediný jeho ráně se nevyhnu. Ty vole, já... Hej, já nevím. Já fakt nevím, ty vole. Já jsem mu... Já prostě nevím, ty vole. OK, mrdám na to, jebu na to, seru na to a... Ty píčo, hej, to mě, fakt mě to sere, ty vole. Fakt mě to sere, vole. O to hůř, ty vole, že jsem tak blízko, vole. Už jenom dva bose a konec, vole. Píči, ale na tohle já nevím, ale OK, první pokus byl takovej, jako jsem si ho chtěl ošát, že jo, ale za těch 5 pokusů, co jsem tady zkusil, tak jsem neudělal ani kurva hovno, vole. Prostě nevím. Možná by nebylo od věci prostě sejmout všechny v tom prostoru před tou mlhou, a pak zkusit, jedině, co můžu zkusit, je prostě dát tam nějakou návnadu v podobě nějaký pomoci, nějakého pomocníka, protože jinak fakt nevím. Protože já jsem se nevyhnul jediný jeho ráně. A fakt jsem ty vole, nebo nevím, jo, nevím, možná, že to ani nejde. Já se možná podívám na pár návodů, nebo aspoň na jeden, ale neřekl bych, že jsem uskočil ve špatnou chvíli. Ale dostal jsem na prdel. Protože tenhle boss je prostě čurák. Takže s tímhle se asi rozloučím a těšte se na příští epizodu, protože to bude úplně nová hra. Už to tady mám, už to mám nainstalovaný. CDčko mám v ruce, nebo ne CDčko, DVDčko mám v ruce, takže těšte se na novou sérii. Neprozradím, co to bude, ale to uvidíte sami. No, pokud by někdo měl nějakou radu, teda kromě toho, seš hovado, abych se zakopat, neumíš to, píčo, seš debil a takovýhle typy, tak to jako nemusíte psát, to všichni víme, ale něco, co by mi vážně pomohlo s tím bosem, a ať to teda společně zvládneme. Takže díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus.